Františku, jak je? Máš všechno? Snad jo, Majro, mám, počkej. Víš co, Sašo, jdi do prdel. Mám výborně teplé oblečení. Svetr tady vidím, teplé ponožky jsou tady. Brr. Co pak? A máš šálu? Je, vidíš, šálu nemám. Proto musíš mít šálu. Hm. Dobrý večer. Je fouká. No, máš pravdu, Majro, děkuju. Tak. Co je to tady za hnusnou máničku? Vysíláčku. Kvěle, a co svačinu? Víš co, Sašo, jdi do prdel. Ale to nevadí, to já si s tou nějak poradím, Majdo. Ne. Zloděj, zlodějský. Pořádnou svačinu na takovouhle dalekou cestu. A máš tam donac, ty brďo. Ahoj, kluci. Ahoj. Čau, lidi. V zelné školce, jak vidíte, František. Zloděj, zlodějský. Dalekou cestou a přípravy už jsou v plném proudu. A komu tím prospějete, co? To je dobře, že jste tady, právě startujeme. Svačina přece. Dokonce jsem tam byl jako Hitler. Eba. No jablíčko. Edluben, nebo co to je v tom halobalu. Damn, son, where'd you find this? To jak by si představoval asi svačinu? Jdi do prdele. Nějaké ty dorty a bombonky. To by tě brzo bolelo bříško a zoubky. Víš co, Sašo, jdi do prdele.